Zdravím, tady Filmambo. Pokud jste neviděli předchozí video o M42 objektivech, tak se na ně určitě podívejte, jsou tam některé informace. Tohle věnuji objektivům FD od Canonu. Jedná se o starší typ pro Canon objektivy. Možná někteří z vás jste objevili, že to jde na moderní zrcadlovky. Já to ovšem nedoporučuji, zkoušel jsem to, u FD objektivu je ten problém, že je nutné tam dát redukci, což teda platí u M42. Kvůli této redukci, která je konstrukčně řešená tak, že je o něco širší, protože ty FD objektivy mají takové pacičky, tak to znamená, že se vám zvýší crop efekt, takže třeba z 35 najednou dostanete 80. A je tam nutný ten optický člen. Bez toho optického členu nebudete schopni ostříhat do nekonečna, nebo na nekonečno. Takže pokud hledáte variantu levných objektivů, tak doporučuji M42, které mám oskoušené, stejně tak jako FDčka. Ty FDčka můžou být třeba kvalitnější, nebo za lepší cenu, ale je jich míň a moc se na to točení nehodí. U M42 skal nepotřebujete optický člen, redukce se přímo našroubuje na objektiv a můžete točit nebo můžete ostřit na nekonečno. Takže moje rada zní, nekupujte FD objektivy, kupujte radši M42, které mám zkoušené, funguje to, není s tím problém, zkoušel jsem asi 6-7 objektivů a všechny ostřili na nekonečno, což u těch FD objektivů nejde, pokud nemáte tu redukci s optickým členem.